Žiru, pojď! Ještě viděl! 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 Ještě viděl!
Zatím vyročová nic nemá. Zara, Zara, udol!
Vítě, výborně! Čo? Hop! Pojď! Zdravej! Vedej! Oh,
Thank you.
tebe. Thank you.
Thank you.
Takže dnešní zápas ve Svitavách v podzimní přípravě se mě hodnotí
ze dvou poločasů. První poločas si myslím, že nás domácí tým asi malinko podcenil, ale my jsme to věděli, že soupeř je první, takže jsme tou taktikou nějak tu hru museli nějak přizpůsobit. A myslím, že soupeř samozřejmě byl na balonu lepší, jako asi fotbalovější, ale my, říkám, tou nějakou trpělivou hrou jsme dokázali ten poločas uhrát v remízu. A celkově za ten druhý poločas si myslím, že nevyhrál snad fotbalovější tým a snad v tuhle tu chvíli šťastnější. Dostali jsme dva takové góly z kategorie lacinek, si myslím, ale to fotbalu patří a ty kluci, kteří to dneska odehráli z 15 opět se představili ve velmi dobrým světle a myslím si, že pro ně to je ve fotbalovém růstu velký přínos, když hrajou s takovýma klukama ještě fyzicky vyspělejšíma a tohleto. Takže je vidět, že neznamená, že soupeř, když je první, že to znamená, že výsledek může být jiný, než by třeba tabulkově měl odpovídat. Takže dnešní utkání hodnotím pozitivně, určitě berem výsledek 2-1 takhle, jaké je. Herně se k tomu kluci postavili zdatně, takže za mě určitě dneska pokojenost a nebudu si dát žádný alibi, ale tentokrát musím trošku rozhodčí pokládat, protože nikdy jsem se do rozhodčích nepouštěl, co se týká mistrovských utkání, ale některé věci jsou pro mě zarážející. Takže určitě ty kluci, samozřejmě pokud hrajou, ať si hrajou fotbal, ale ne, že jim rozhodčí do toho budou zasahovat nějakým. Prostě fotbal je tvrdá hra, nejsou to taneční. Prostě samozřejmě, když bude faul na nějaký kategorii, samozřejmě ne, aby tam byly zlámané nohy, ale nějaký osobní souboje, rameno na rameno, prostě to už v dnešní době ten fotbal je takové a už by to měli trošku, ty rozhodčí trošku mít zafixovaný, že ten fotbal je na jiný úrovni a ne prostě nějakým okresním přeboru nebo okresních soutěžích prostě, takže říkám ještě jednou za mě klukům děkuju a připravíme se na příští týden na Benešov a tam by, věřím, že to tímhle tím stylem, že bychom to mohli zvládnout, takže ještě jednou kluci děkuju a uvidíme se příští týden v Hudonicích proti Benešovu. Čau.